Dobrý den, jsme makléři Josef Maláč a Petra Lopatková. Pracujeme pro společnost Remax. Prodáváme nemovitosti spolu, protože, jak se říká, ve dvou se to lépe táhne. Specializujeme se na prodej všech nemovitostí na celé Vysočině. Našim klientům nabízíme profesionální servis, dlouhodobé zkušenosti a kvalitní prezentace nemovitostí, včetně jejich videoprohlídek. Prodáváme nemovitosti jinak. Je pro nás důležitý individuální přístup jak ke klientovi, tak i prodávané nemovitosti. Vždy se snažíme prodat nemovitost za co nejvyšší cenu a nejlepších podmínek. Řešíte prodej vaší nemovitosti a nevíte, jak začít? Zavolejte nám a my vám rádi se vším pomůžeme. Nejlepší odměnou pro nás je spokojený klient. Tak neriskujte a prodávejte nemovitost s námi. Budeme se na vás těšit.